prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí 2 králíci. Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstávat, vstávat a cvičit. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Ale proč? Protože ráno. Jenže já mám ještě noc. Vstávat, jde se do práce. Ale proč? Protože práce šlechtí. Kam ty na ty vtipy, prosím tě, chodíš? Hej, mládenci, nechcete si přivydělat? Chceme, šéfe. Bobku, jdeme na věc. Hele, šoveče, konkurence! Se mi zdá, že si z nás utahujou. Nejede, No, názdar. Do 5. pěšky. to se pěkně prodřem. Skočili nám na špek. A dobře jim tak, jeden se projdou. Ale, Bobe, už jezdí. Asi ho někdo spravil. Nezavírej, nebo nám ho vyfouknou. Je to k vzteku. Už zase nefunguje. Tak jdem. Co se dá dělat? Ty chudáci tu ještě nejsou. Jak to, že nejede, když jede? Někdo se vozí a my se můžeme uštvat. Nezoufej a zachovej klid, však my na to přijdem. Že jsme ale vypekli. Já se vsadím, že na to nepřijdou. Už jede. Teď si na ně posvítíme. A je. Páni kolegové. A teď jim to vrátíme. Hrom do toho, hele, vejtah je pryč. Tak ho přivolej. Stačí, více to nevejde. Kdo to ale nahoře vynese? Hádej. To je dost, že jede. Ale, co je to za krámy? Ať si to přijdou vystěhovat. Jedaby! Hele, hněte s sebou vy, fréři! To chce s váma? Moc si nehrajte! Nás už to nebaví! Nemáme to jít vyložit, Bobe. Neukvapuj se, zkouška nervů. A třeba šli na pivo. Přece tu nebudem kvůli těm pár kouskům do večera. Hele, já jim to spočítám. Co podniknem, Bobe? Jednoduše se schováme, no. Tak, a teď si to vyříkáme. Tak je plavat. Hele, ale mají to u mě. To je ale drzost, co? Jak já je zvalchuju? Už jedou. No to, no pardon, já nerad. Já je snad roztrhám na kousky. Hele, ty běž po schodech a já si pro ně dojedu. Děláme ho na králíky nebo stěhujem.
Kašlem na ně a jedem. Co teď, Bobe? Jdeme pěšky. A co když někoho potkáme? Tak utečem, no. Kde se touláte? Čeká na vás lahůdka. Však ona nám neuteče. Jak tohle dostaneme nahoru? Pevný lano, bystrá hlava, záruka úspěchu. Nech mě jednat. Pozor! Puste mě na ně. Hele, já je zničím, já je roztrhám, já je rozšlapu. Tak je, a pojď na ten klavír. Vždyť jsou to chudáci. Tak vidíš, jak jsme to zvládli, co? Ale byla to fuška.